či bdím, je to sen, totéž ráno, tentýž den, ale to už jinde jsme. Je to jiná vesnice. Synáčku? No co ještě? A nezapomeň na mě v tom světě. Dobrá. Pomáhej slabším. Dobrá. A silnějším ústupuj. Dobrá. Váňo, Váňo, Ivanku, nikam se pospíchej, zaskoč si k nám za branku, na mé okno zaťukej. Nechoď, Váňo, v širý svět, přijdi si k nám posedět, jablíčko ti dáme, pak si zaspíváme. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko. Švarný junák, tejte moudě, chce poznat svět maličko. Před naší, za naší cestama, ať nepráší. Hej! Loupit, neloupit, sežrat, nesežrat, krá, krá. Co je? My tě teď oloupíme. Mě? Tebe? No co, šloupežníčkové, olupte! A to je moje, to je moje, to je moje, to je moje, to je moje! Proč pak ty klacky nespadnou zpátky? Počkejte do zimy, loupežníčkové, spadnou. Do zimy? Ten člověk musí mít ale ukrutnou sílu. No jo. O jo.